Zbíčí, už je tam, slečna, výborně, takže kapitán doběhne a můžeme startovat. 3, 2, 1, teď! Ano, škoda, ale nevadí, jdeme znova. A všimli jste si, jak slečna vyvažuje tou tyčí, jo? Škoda, ale nevadí, jdeme znova, ještě máme 2 pokusy, správně počítám. Tak a teď tam to... Platí to jako pokus, máme tvrdý rozhodčí. Tak. Já o tom nerozhoduju, jo, děcka, prostě Američan se musí poslouchat. Takže, bohužel, ale máme tady dalšího soutěžícího z BGG. Ten se může připravit. 3, 2, 1, teď! Ano. Vylezeme na špalek. A ta jí truku. Tak. Už je skoro na tyč. Skoro. To lovíš jak dům rybu, ty. Tak, výborně. Odložit do středu pruhu. Je tam a jdeme na konec. Počkáme se ještě na čas. Jinak se může připravovat už